Report, jo? Tak bacha na co je, tady nevezmu lanem. Ahoj Tome, tohle je naše první video challenge a já jsem si říkal, že už jsme toho prožili hodně. Ale já bych tentokrát chtěl, aby jsme šli hloubš. Aby jsme šli hloubš v té naší spolupráci, v našem vztahu a to hloubš přesně 40 metrů. Tak tě zvu a máš ode mě voucher na bungee jumping v Harrachově v přesné délce, kdy ty máš tu přesnotu 38 metrů. Máš možnost ji vyčerpat do začátku Quizfestu. Těším se na tebe. Tome, forever yours. Já tě budu celou dobu držet. Tuj vodu, bez armane. Takže si vážně, že můžu nohy nechat tam, kde jsou. Ale nedělej krok, jo? Zůstaň tam, jak seš. Koukej se na mě, prosím. Jo. Já tě budu počítat, nebo jestli si chceš koukat, ale 3, 2,